vystavená ryba z překážek. Krásný záběr do jízdy. Byla chvíli ve vásce, naštěstí se jí podařilo zdolat. Takže super. Jdeme ji pustit. Dík. Tak máme tady dalšího fišáka. Po 15 minut po nahození se začaly fish brosket. Jsou tady nádherný kapři. Máme tady nádhernou rybu. Ryba má rovných 22 kg. Nádherně stavěná. Tady krásný kousek. Taky nebudem trápit. A pojďme ji pustit. Thank you.
tam test. Nemazeš to. V 8 hodin přišel záběr od menšího kapra, hned po něm nabrusil kus z broskví. Nádherný kapr, rovných 20 kg, nádherný lisec. Mám z něj obrovskou radost. Zase od zatopených stromů. Vůbec nebylo jednoduchý ho tam odsaď dostat, ale štěstí stálo při mě, tak se na něj můžeme společně podívat. Jdeme pustit do svého rodného živlu a zase s ní ještě někdy setkáme. Naše výprava je za námi. Krásně jsme si užili, bohužel už musíme jít domů. Ryby byly aktivní, přinesly nám nádherné záběry. Prostě úplně lov neskutečný. Vozil jsem to 80 metrů do zatopeného lesa. Bylo vidět, že ryby se tam zdržují, že tam mají úkryt. Nejlepší kombinace, na co ryby brali, byla brusinka s dumbleskou pop-up broskev a chillyfishka s dumbleskou pop-up broskev. To celý jsem dipoval v boostru chili a brusinku jsem dipoval v likvidu brusinka. Tady ta kombinace mě překvapila, protože většinou u nás na našich vodách je tam jet jedničku. Tady to bylo naopak, tady brala úplně jiný kombinace, prostě než na který jsem zvyklý. Tato voda mě hodně naučila, prostě jak prostě tam se fakt ryby museli rvát od stromů, nebylo to vůbec jednoduché dostat. Naštěstí jsem minimum ryb ztratil, když už jsem je otočil od stromu, tak jsem většinu ryb vytáhl, že mi ani nepadaly záčku. Jinak se mi podařilo ještě tady na té výpravě zdolat dvě nádherné ryby přes 20 kg, takže určitě zpestření. A budu se na vás těšit při dalším dílu Carp Dream. Takže sledujte naše stránky, děláme to pro vás, děláme to pro začínající rybáře, aby jsme tak něco naučili. Postupem času si probereme veškerý montáže, krmení, strategie, aby prostě každý si z toho něco vzal. Takže chystají se nové věci, ale to se nechte překvapit. Tímto se s vámi loučím a u dalšího videa se mějte. Ahoj.